Takže, Nazdar lidi. přesně tak. A tohle video prostě nebudeme upravovat, to vám Tohle je říkáme rovnou. Je to, informačka, jenom abyste tak věděli. je to prostě informačka O na posledních, channel. o posledních událostech, co se staly v posledním týdnu, nebo v posledních 5 dnech. Jo, prostě takhle. No bych tak nám normálně smazali channel z Kurvy YouTube. jedny. Prostě jsme prý porušili nějaký pravidla. A tak si vůbec s náma nesrali, prostě klikli jsme channel, nešlo se ani přihlásit, hovno. Nic nešlo, ani kliknu na naše videa. Nevím ani proč, jsme si to ani pořádně nemohli pročíst, vole, nakonec, když nám ho zrušili. Prostě nevím, pokud nás znáte, tak náš channel byl Chess HB and and Vice. Teď se jmenujeme teda Claimer Boys. Píše se to cla imer bo i z. A normálně jako taky, já jsem Chess HB, on je Vice. Tak je to furt stejné, protože to nějak prohodili, ale to je úplná blbost. Prostě, jako, napůl jsem nasranej, ale napůl jsem šťastný. Protože z té půlky jsme nasranej, že jsme měli celkem dost chlídnutí, začali nabírat odběratele. A docela už jsme to měli všechno takový přizpůsobený a dobrý. Ale zase jsme prostě chtěli změnit název, nechtěli jsme se na tom hlavním. Chtěli jsme být jakoby tým a ne jakoby Chess HB. No, to zní blbě, když... To zní blbě. Chtěli jsme prostě mít Claimer Boys, jenomže oni nám to nevzali, že jo? Protože jsme se takhle jmenovat nemohli. Že Google je debilní. No a prostě pak ještě z jiných věcí, to vám říkat už nebudem. Protože se s tím nechceme srát, aby se to na ten YouTube nenahrával dlouho, aby jsme to teda řekli tak zrychla. To je jenom krátká, rychlá. No, takže prostě ty, co nás odebírali, tak bychom byli rádi, kdybyste se nás zpátky naběhli zase k nám. A věřte nám, YouTube nás tentokrát nevošmelí. My vošmelí. Google taky ne. Přesně tak. Nikdo nás nevošmelí. No, jinak, nevím, co bychom vám řekli, prostě je to jen takhle, abyste byli v obraze, co se stalo, jo, nejsme žádný prostě začátečníci. Ještě těma videama. Jo, s těma videama, no, díky. Jsme měli vlastně video, který mělo 2000 snad sklidnutí, 2300 nebo kolik. A to samozřejmě se taky do píči, ale to jsme ještě vlastně stihli stáhnout. A to teda vlastně půjde zase jakoby na ten náš nový kanál. A pak ještě vlastně jedna scénka, kterou jsme tam akorát dali a hned asi za 5 minut nám ten channel smazali. Takže ten mám ještě v PCčku, takže ten tam taky normálně nahraju. Plus ta informačka, takže všechno od znova. To budou se 2 nový videa, no aspoň z toho začátku. Plus tohle, že jo, ale jako prostě bude to těžký to dát dokupy, no. Zase od začátku je prostě těžký znova nahrát. Ale nebojte se, prostě na tomhle channelu prostě zůstaneme, vole, to nás, určitě jo. Ten YouTube, vole, nevošmelí prostě. My si budeme prostě dávat pozor, my asi víme možná, co jsme tam posrali. No, týká se to asi kvůli zpeněžnění, něco takového. Protože my jsme... Píčoviny, kvůli takový kundově se tady zesralo. Ano, nemyslete si, že jsme to nějak chtěli to zpeněžnění vošmlet, to bychom dostali ty peníze, to ne. No, to je blbost. Ale prostě nám nebylo 18, že jo? A oni to jinak vlastně nechtěli povolit. No, to jakoby za 3 roky, to jsme jako nechtěli čekat. No, my jsme nechtěli čekat a tím pádem oni nám prostě kvůli tomu, že nám není 18, tak nám to jakoby prostě úplně celý vypli a tím, že se dozvěděli, že nám není 18, takže jsme si tak jakoby nalítli, no. Ale teď jsme tam dali prostě, že je nám 23, aby to prostě šlo, jo. Trochu víc, prostě no, snad to chápete, jo, že jsme... Teď mám aspoň jistotu, že prostě nám to musí povolit. No, že prostě, že nevzniknou kvůli tomu spěžení žádný problémy, že jsme nějaký malý caprcánci nebo něco. No, takže teď, když jsme to zakládali, tak jsme se dávali na všechny věci. Pozor! Všechno je správně už zavedený, hotový. Takže... Určitě nás sledujte. No, prostě, helejte. To, co bylo, na to zapomeňte, tohle je teď novej aktivní channel. Tohle je realita, ne FIFA 13. No, jasný. No, a prostě tohle je pokračování, tenhle channel bude lepší. Zábavnější, je ještě lepší než tam ten. Uvidíte sami. No, a jinak prostě pokračujte v tom, je to prostě jakoby... Jenom ještě pro lidi, kteří nás neznají. Jo, já jsem Petr, to je Ondra, já jsem Chest HB, tohle je Vice. Jenom jste náhodou nevěděli. A natáčíme videa prostě všeho druhu, vole. Všechno. Prostě všechno, vole. Můžete představit, tam to všechno tam prostě prostě, vole, Vice tady bude žrat třeba za týden hovno. No to je premiéra, na to si počkejte. Ne, jdem si kozit. No ale prostě těšte se, je to pokračování, prostě, jak jsme řekli, z poloviny nás to sere, že nám to smazali, z poloviny ne, no. Ale zase konec, je nový začátek. Přesně tak. To je z té písničky, viď? Jo. Petr Pana Kalí.
No a prostě už se budeme dávat pozor, aby jsme žádný smlouvy s YouTubem a Google neporušili. Prostě budeme opravdu pilní kucí. Takže čau. Čau. Čumte na nás. Jak se to vypíná, kurva? Stop.